Já mám dotaz na Marketku. Nemusíš se smát, nečervenej se, to je jednoduchá otázka. Jo, no, děkuju. Já mám takovou otázku. Když chceš teda ovlivnit ty sponzory, jak je ovlivníš, aby na tebe sadili? Budeš dávat ten svůj úran, nebo budeš... Basnička, tak my chceme slyšet basničku. Dobře, tak basničku, basničku. Číslo 10 má na škraj, hospodářství je náš rád. My hry budeme nejlíp rád, tento úkol vážně brát. Maso, mléko dodáváme, ostatním tak pomáháme. Prase nebo kráva, dopingem je tráva!